Tak dobrý den. Dnes se budeme věnovat sériu paralelnímu sčítání impedancí. Nejprve si zopakujeme to, co už umíte, co máte procvičené a co jste většina z vás zvládli, případně úspěšně opsali. Bylo to sériové řazení prvků R, L, C. Počítali jsme celkovou impedanci, to znamená v komplexním tvaru, když si napíšeme Z rovná se R plus je X, kde to X jsme pak určovali z reaktancí indukční a kapacitní. U paralelního řazení prvků RLC jsme počítali admitanci, protože to je jednodušší, ta se rovná tedy G, neboli vodivost, plus je B, B, susceptance, která má opět charakter vodivosti, no a tu jsme zase počítali s vodivostí, neboli susceptancí indukční a kapacitní. Samozřejmě, že u sériového řazení pak můžeme spočítat admitanci, jako 1/Z a u paralelního řazení můžeme spočítat impedanci jako 1/Y. No a dnes si to spojíme dohromady, takže se budeme bavit o sčítání impedancí. Tu impedanci v schématu budeme kreslit takto, abychom odlišili od klasického odporu. Takže tohle bude impedance Z a protože už umíme řešit v komplexních číslech, tak samozřejmě se střížkou. No a jak můžeme tedy impedance sčítat? Tak samozřejmě zase sériové spojení impedancí, to si můžeme představit tak, že budeme mít například skutečnou cívku a skutečný kondenzátor. Tohle je tedy skutečná cívka, kterou modelujeme nejenom indukčností, ale je k ní přidaný ten ztrátový odpor. Takže tady bude impedance Z1. Tady skutečný kondenzátor, který zase můžeme modelovat impedancí Z2. Takže potom si můžeme nakreslit tedy takto Z1 a spojíme sériově se Z2. Určitě bychom tady mohli mít nějaké další prvky. No a už to, vidíte, že to Z připomíná ten odpor, takže sčítat budeme analogicky s tím, jak jsme sčítali odpory. Takže Z1 plus Z2, no a pokud bychom měli další prvky, tak je k tomu můžeme přidat. Pak samozřejmě bychom mohli zase spočítat admitanci jako Y je 1/Z. To platí stále. Paralelní. Takže zase, když si představíme tu naši skutečnou cívku, kterou si budeme modelovat impedancí Z1 a skutečný kondenzátor si budeme modelovat impedancí Z2, tak, a teď pozor, když jsem řekla, že podobně jako odpory, no tak musíme zase sčítat nikoliv
impedance, ale vlastně admitance, neboli vodivosti. Takže když mám tady náhradu Z1, Z2, tak celková bychom museli počítat přes, tady není index, přes převrácené hodnoty, že jo? 1/Z1 plus 1/Z2, no a pokud bychom měli nějaké další, ještě k tomu, tak bychom je museli přidat. Pokud budeme mít jenom dvě impedance, tak bychom se dostali ke známému vztahu, kdy v čitateli máme součin impedancí a ve jmenovateli jejich součet. Ale pozor, tohle to je jenom pro dvě impedance. Samozřejmě, že v těchto obvodech opět platí Kirchhoffovy zákony, platí tu Ohmův zákon, takže rozhodně sami byste určitě tady poznali, že v tomto případě proud, který prochází oběma anebo ještě více impedancemi, je stejný a napětí budeme muset sčítat. Celkové napětí bude U1 plus U2. No a samozřejmě bude zase platit Ohmův zákon. Pamatují si ho všichni, ten nám platí vždycky. I je U/Z. V paralelním obvodu celkový proud se rozdělí do těch dvou větví a bude tedy platit, že celkový proud je součet těch dvou proudů, anebo více, pokud bychom měli více prvků řazených paralelně. No a napětí je stejné v obou větvích, anebo ve více větvích zase. Tak, no a tak, jak jsme vlastně řadili sériově i paralelně ty prvky, tak můžeme je řadit sério paralelně. Takže já si tady nakreslím například impedanci Z1, Z2, označím uzly samozřejmě. A teď tady budu mít ještě impedanci Z3. Tak, a co teď tedy s tím? Vždycky, když řešíme obvody, začínáme tak, že si popíšeme všechny proudy a všechna napětí. Tak celkové napětí bude tedy U. Tady na obou prvcích bude stejné napětí, já ho označím U1, 2. A tady bude napětí U3. No a podle druhého Kirchhoffova zákona, když bychom udělali součet napětí v uzavřené smyčce, tak dostaneme, že celkové napětí je napětí na tomto paralelním spojení plus k tomu napětí na impedanci Z3. Jak je to zde s proudy? Tak, tady teče proud I. Zde v tomto uzlu se rozdělí na proud I1 a proud I2. Zde se opět samozřejmě spojí, takže proud I3
se bude rovnat tomu celkovému proudu I. Takže podle Kirchhoffova zákona pro tento uzel I rovná se I1 plus I2. No a když bych se posunula tady do toho uzlu, tak to se rovná samozřejmě I3. Tak, a jak teď budeme tedy řešit tenhle příklad? No, tak, jak jsme si řekli, jako kdyby to byly odpory. Takže nejdřív musíme sečíst tyhle ty dva paralelní prvky, dvě paralelní impedance. Vytvoříme tedy impedanci Z1, 2. A protože to je paralelní, tak sčítáme paralelně. To jsme si před chviličkou zopakovali, že je součet a nahoře součin, součet dole. Tak, když budeme mít tuhletu impedanci, tak máme vlastně takovéto náhradní schéma. A tady nám k tomu přibývá impedance Z3. A tady už můžeme vytvořit celkovou impedanci Z1, 2 plus Z3. Takže vidíte, že to je velmi prosté. Pokud bychom měli zadané proudy nebo nějaká napětí, tak zcela určitě budeme dál řešit podle Kirchhoffových zákonů a podle zákona Ohmova. Tak ještě jenom k téhleté výuce, já to tady píšu na tabuli, vy máte samozřejmě možnost si zastavit a překreslit do sešitu, což by asi bylo dobře. Příklady s tím sério paralelním spojením nejsou zase úplně jednoduché. Ono se to takhle zdá krásné, ale můžeme tam mít řadu těch prvků. Takže teď si zkusíme vyřešit nějaký příkládek.